Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jaroslav Kutvirt. Pan Jaroslav Kutvirt, kromě toho, že je jaksi lékařem a pracoval řadu let u záchranné služby, je pracuje dnes jako koronér. No já pracuji pořád u záchranné služby, ale zároveň taky jako koronér. Já bych dělají teda... kněžky, ale taky koronér. Ne, já můžu taky, jako abych se odpích něco říct. Můžete. Já jsem vás tady poslouchal a chci poděkovat panu Etzlerovi za to, jak na sobě pracuje. Mm-hmm. Protože když na sobě budeme všichni takhle pracovat, tak ten svět bude ještě větší ráj. Za prvý. A za druhý teda vám jsem chtěl říct, že kdybyste potřeboval nějakou neschopenku na ty svoje zálety, takže bychom to, takže tu bych vám jako vystavil a dokonce mě napadlo, že bychom udělali tady s nátlakovou skupinou žen, že bychom do Světové zdravotnické organizace udělali novou diagnózu a že vlastně tím by se to jako pokrylo. Pane Kutvirte, vy jste přišel plnej nápadů. Ne, to mě napadlo teď vzadu. Jo, ale je vidět, že jste takový tvořivý člověk, že jste tam nelenil a vymýšlel. Co jste měl na mysli, když jste řekl vaše zálety? No ne, tak... To, pardon, to jsem se špatně vyjádřil. Jo. Prostě, jak jste říkal, že byste se chtěli jako uvolnit. Ne, já jsem říkal celou společnost. Já myslím hlavně na druhý, pane Kutvirte. Je to sevřený, ta společnost, je sevřená těma starýma zvyklama. Ne, když to někomu vyhovuje, dobrý, ale někdo by třeba chtěl žít trošku volněji. Já jenom, no, že tak myslím i na ty druhý. Rozumíte, to je individuální věc, tak... Kdyby to byl nějaký člověk, za kterého bych se mohl zaručit, tak bych mu tu neschopenku na tu novou diagnozu napsal. A co vy furt s tou neschopenkou? No ta je omluvenka, ne? Já vím, jsem co nemocnej. Je neschopenka? A vy se tady s tím furt vytahujete, že můžete napsat neschopenku. No nemůžu, to jsem kecal, no, ale... No, ale nejdřív bychom si měli vysvětlit, co to je koronér, to u nás není tak dlouho, taky ten název je anglický, že jo, koronér, to je jako od koruny, že jo, vlastně. Tak můžete to vysvětlit bez neschopenky? Ano, bez neschopenky je to tak, že vlastně na všechno potřebujete papír, ano. I když umřete. Ano. Potřebujete papír, aby se dostalo těm úředním... Je to vlastně to ohledávání zemřelých? No to... Tomu patří samozřejmě taky. Prostě ten papír se musí napsat a to na základě něčeho. Něčeho. Prosím vás, no ale tak dobře, tak někdo to dělat musí. Na důstanu je to vlastně odborná práce. Jo, je to odborná práce. No. Setkáváte se víc s těma ostatníma profesema. No a jak je to psychicky? Má to dopad na člověka, když takovouhle věc dělá několikrát? I když negativní to... určitě ne. Ne? Ne. Negativní ne? Ne. Jak to, že ne? No, protože, to víte, vy máte představy z těch detektivů. No. Tam to ani z toho ne. Ne, ale rozumíte, to je tím, že ten obraz v tom kině, tam je takový malý obraz a tam ten člověk stojí a najednou hup a už je na něm ten zombie. No. Ale tak to v životě není, že? Není. V životě máte 360 stupňů kolem sebe, lidi tam jsou, že jo, s nějakýma potřebama, s nějakým, jako bych řekl, historií ano. Toho, s nějakou trajektorií, která teda k té události vedla, takže prostě není to jako psychicky náročný, že by vás to drtilo. No, ale ještě mě řekněte k tomu koronerovi. Co je ta přesná práce? Oni vás zavolají, pokud dojde někde k podívejte umrtí, se, nebo to nehodě, je nebo... případ od případu, jo? Tak no. Například v domově důchodců umře 98-letá paní. Hmm. Která s prominutím už rok nemůže pořád umřít, pořád ano. To srdíčko bije. Tak dneska konečně teda vydechla naposled, no tak samozřejmě to musí někdo tam zadministrovat ten úřad. Aha, jo. Tak to je jedna věc. Ano. No a nebo někdo skočí pod vlak.
Ano. Což je teda, to bych vám doporučoval, nedělejte, prosím vás. No ne, protože tím se otráví život strašně lidem. Jo? Ten vlak tam stojí, dokud z Plzně nebo odkud nepřijede nějaký ten... Máte pocit, že to jako zdržuje hodně lidí. Ano. Jo. Kromě toho, nevidět, že... jste takový citlivý, no. Malinko, ale otrlej jste asi, ne, v rámci toho... Tý práce určitou otužilost, tak si cítíte. Dobře, ne, tak já jsem se chtěl přerušit. Ne, jo. Neskákat pod vlak, zdržuje to. Ano, neskákat pod vlak. To bych prosil. No a pak musíte taky... Jo. A prosím vás, pan Gutwirth prosí všechny, aby neskákali pod vlak. Moment, já vám řeknu ještě jednu věc. To, oni se budou jako tady kolegové diváci bavit. Ale ono to je... Já třeba přednáším na pedagogické fakultě studentům a ono jich tam je taky tolik. Ano. A já jim řeknu, kdo spáchá sebevraždu, tak vstaňte. Zajímavý, nikdo nevstal. A vy to ještě říkáte pravidelně? No, asi jako někdy zapomenu. Jo. A teďka ale říkám, když nikdo nevstává, tak říkám, dobře, vyfotíme se a budeme si dělat křížky. Jak dělat křížky? No, nad tím, kdo skutečně tu sebevraždu spáchá. A jak to, jak si budeme dělat křížky? No, budeme, dovím se, Franta jo, takhle, už není, že to... tak udělám si nad ním křížek. Prosím vás, a co ty studenti tomu říkají těmhle hodinám s vámi? No, já si myslím, že to považují za osvěžující. Za osvěžující, jo. A jdou pak domů nebo blouděj v okolí? To nevím. A doma... Tam je pěší zóna. A doma to máte v pořádku všechno? No, já si myslím, že doma to mám úplně v ideálním pořádku. Jo? Jo. Občas mám blbý nápady, ale manželka mě na to naštěstí upozorní. A jinak mám vnučku, ta má dobrý nápady. Zase nápady, zase se vytahujete trošku, že máte nápady. Jaký máte třeba nápady? No třeba přinesu pizzu, kterou jsem nenechal ohřát v mikrovlnce. A vy jste jako spokojenej teďko, ale... No já jsem že jste přinesl si... pizzu. No já jsem rád, že jsem si vzpomněl. Ale jakou pizzu nebo hřátou? To je, prosím vás, takový... Já vím, co je pizza. Ale že ji přinesete jako v tom syrovém stavu, jo? Ne v syrovém. Oni ji udělají. No. A teďka ji tam mají na pultě. No. A teďka se vás zeptají, chcete to ohřát? No. A já řeknu, nechci to, protože dělám frajera, že jo? Nechci to. A já, vám to, já jsem to hned poznal, že vy děláte rád frajera. Vy jste frajírek s neschopenkou, pizzou a nápadem. Já to hned poznal. Prosím vás, a než jste šel na toho koronera a záchranku, vy jste dělal záchranku dlouhodobě, nebo celý jo, rok? Jo, předtím, jo, jo, od roku 94 asi tak. 94. No. Na druhou stranu všechna čest, pane. No, to je... Práce rád. Jako každá jiná. Není právě. Jak to mě tam dovezou? Neříkejte, že to je, víte, kdo říká nejvíc, že to je práce jako každá jiná pornoherečky. Ježiš. Já bych nerad, aby se nám to dostalo k sobě. Já žádnou neznám. Řekl bych, že společensky důležitější se mi zdá vaše práce a že je trochu jiná než tamto. Tak to je show business tamto. No, no to je otázka. Pardon. To je otázka, jestli to spíš není pro záchrannou službu taky, ale... Ne, ale je to jako, nebo mám k tomu úctu a respekt velký k záchranné mají lidi službě. Úctu, ano. No, protože to je přece jenom věc, kterou každý dělá. Nebo já bym o sobě, že já bych toho schopný nebyl. A, no dobře, ale už jsme taky starý, hele, co bychom si zvykali na nový. Kam mě taháte, ale... Od 30 let jsme starý. A to je váš problém někde. Ne, ale já myslím takhle. Na rady... Tak já to řeknu jinak. No, jo? Líp. Řeknu to líp. Nějakou věc můžete dělat od určitého věku a potom už to radši nezačínejte, poněvadž to ne, už se do toho nedostanete. No, to je jasný. Vy z potápění třeba. Ne, ale já nemám vůbec, já nemůžu dělat záchranu. Když vám bude 50 a začnete se potápět, no, tak vám se potopíte říkám, jenom jednou, no. No.
A vyloví vás to... už pak koroner, přijede do kvartutvě. Ano. A vytáhne. Ale ne, já myslel to, já když vidím ten úraz, nebo to, já se na to nemůžu ani dívat, já jsem jako křehká duše. No helejte, já vám něco řeknu, já jsem, teda takhle, měl jsem štěstí, dvakrát jsem resuscitoval jako civil, rozumíte, jdete, tyhá rada. Jak civil? No jdete takhle, že nejste v záchraně. Jo, že jste nebyl v jasně, v práci, kupoval jsem žárovičky. A vy jste říkal, že jdete, tyhá rada, hned jste jako vyhrával. No, to si jen tak v duchu, že si zpíváte. Jako to děláte vy, když jdete taky? Medvídek Půl si taky zpíval, že jo, tak já to dělám taky. Vidíš, jo. No. Půl je takový váš vzor? Jako... Ano. To je můj zenový přítel. Půl koroner. Koroner Půl. Ne, ne. Můj zenový guru. Guru. Dobře, a promiňte, já jsem na to skočil, že jste dvakrát resuscitoval takhle v civilu. No, tak to je opravdu povznášející zážitek. No to věřím, když to umíte. Ale pozor, přijel jsem taky k dopravní nehodě, že jo, slečna byla smutná, měla zlomenou klíční kost, jo. A teďka já jsem měl děti v autě a manželku a teďka jsem zastavil a říkám si, teď já nevím, co mám dělat. Já mám hole v ruce. Já tady nemám tu sanitku s těma všema věcmi. Jo, tohle. No, tak jsem si vzpomněl, že tam mám ten za prvý bundu koroner. A... Takže jste si ji vzal na sebe? Ne. Abyste ji povzbudil, jak? Ne. To vás nebude bolet dlouho. Ne, dal jsem jí na tu slečnu. Abych jí jako zahřeval. Aby bylo teplo. Tak, a ona ještě je taková ta reflexní. Ta bunda. Potom jsem vzal ten stříbrnej, co máme folii v autolékárničce, že jo? Hmm. Jsem na ní taky dal, aby bylo teplo. Ano. A pak jsem si tam jako povídal. Pak jste jí začal říkat ty vaše joky s neschopenkami. No, spíš se mi jako utěšoval a tak. Jo. No, pak přijela záchranka, tak to už byl koncert, ale... A že vy z tohohle máte takový zážitek, když přitom jste byl u tolika různých, jako podstatně větších. No ne, a mě to samotného překvapilo, no. Že jsem nevěděl první chvíle, Ježíš Maria, teď já tu nic, co budeme dělat. No ale tak to já mám pokaždý, tenhle pocit. No jo, vy ho máte pokaždý, a já se tam bojím i dívat. Dobře, ale to zase by bylo blbý, kdybych se ani nekoukl. No, u vás, jo. Uvidíte. Jaroslav Gutwirth. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanobu, tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.